Vážení pacienti, díky vašemu hlasování v soutěži Ordinace roku České republiky 2016 se naše oční ordinace na Frýdštejně stala nejlepší ordinací České republiky. Jednou z cen byla i možnost natočit následující video. Dobrý den, vítám vás v Českém ráji, nejstarší chráněné krajinné oblasti České republiky, která se pro unikátní skloubení mnoha přírodních a kulturních památek stala také součástí světového dědictví UNESCO. Tato krajina v období národního obrození inspirovala mnohé české básníky a učence a je možné, že Josef Kajetán Tyl měl při psaní slov naší hymny před očima tento malebný obraz českého ráje. Právě zde totiž vody řeky Jizery hučí po lučinách, prastaré křivolaké borovice šumí po skalinách a v třešňových a jabloňových sadech skví se jara květ. Aby však člověk mohl tuhletu krásu vnímat, potřebuje především zdravé oči. Asi 80% okolního světa, který nás obklopuje, vnímáme pomocí zraku. Pouze 20% informací získává mozek pomocí sluchu, čichu a hmatu. Proto je náš zrak nejdůležitějším smyslem. Pojďme se nyní podívat do mé oční ordinace v malé obci Frýdštejn na okraji Českého ráje a tam si vysvětlíme, co náš zrak během života ohrožuje a co můžeme udělat proto, aby nám oči vydržely ve výborném stavu až do vysokého stáří. Řada malých dětí trpí na neustálé slzení nebo opakované hnisání očí. Příčinou může být ucpání slzných kanálků, které vedou z vnitřního koutku oka do zadní části dutiny nosní a mají za úkol odvádět přebytečné slzy z očí do krku, odkud stékají do žaludku. Vyřešení problému do jednoho roku věku dítěte je většinou snadné, ale pokud se promešká, může to vést k celoživotnímu slzení postiženého oka a k jeho opakovaným zánětům. Dítě po narození vidí velmi špatně a během prvních 6 let života se zrak postupně vyvíjí. Mozek se teprve učí, jak má oči používat. Pokud se během tohoto období objeví nějaká oční vada, dojde ke vzniku tzv. Tupozrakosti. Mozek začne hůře vidoucí oko utlumovat a nakonec jej přestane používat. Tupozraké oko je pak trvale postižené po zbytek života, což omezuje dítě ve výběru povolání a ve vykonávání určitých činností. Tupozrakost se dá vyléčit pouze do 6 let věku dítěte a je tedy třeba, aby ji oční lékař odhalil co nejdříve. Během růstu a dospívání se mohou objevovat nejrůznější oční vady, které jsou zjednodušeně řečeno způsobeny tím, že oči rostou rychleji, než by měly, to je krátkozrakost, pomaleji, to je dalekozrakost, anebo nejsou kulaté, ale šišaté, tomu se říká astigmatismus. Všechny tyto vady vedou ke zhoršení ostrosti zraku a velmi často se odhalí až v průběhu školní docházky, kdy dítě nevidí dobře na čtení nebo na tabuli, což se projeví zhoršením prospěchu. Všechny tyto vady se dají velmi snadno vyřešit vhodnými brýlemi. Přes veškerou osvětovou činnost očních lékařů bohužel počet úrazů očí neklesá. Dostupnost ochranných pomůcek je sice neomezená, ale řada lidí je nechce používat. Nejčastější příčinou očních úrazů stále zůstává bouchání kladivem do majzlíku, kdy se odlomí malý kovový úlomek, který může při zásahu oko totálně zdevastovat. Častá jsou také poranění oka při práci s různými bruskami nebo vrtačkami a v neposlední řadě úrazy vzniklé při řezání a štípání dřeva a při práci s křovinořezem. Důsledné používání ochranných brýlí, kterých je na trhu celá řada, by mohlo tyto úrazy prakticky vymýtit. V době mezi 40. a 50. rokem věku se postupně zhoršuje schopnost očí zaostřovat do blízka a vzniká tzv. Vetchozrakost neboli presbyopie. Ta se dá snadno vyřešit pomocí brýlí.
Jedním z nejzákeřnějších očních onemocnění v naší zemi je tzv. Glaukom, nesprávně také nazývaný zelený zákal, ačkoliv v oku není ani nic zeleného, ani nic zakaleného. Jedná se o druhou nejčastější příčinu oslepnutí v České republice. Tímto onemocněním trpí téměř 4% obyvatel a lze jej odhalit jedině očním vyšetřením, protože nemá vůbec žádné příznaky. Člověk tedy sám nemůže zjistit, zda onemocněním trpí nebo ne. Onemocnění se projeví až nevratnou ztrátou vidění. Jedinou možností odhalení této nemoci jsou pravidelné kontroly zraku očním lékařem, a to po 40. roce věku, alespoň každé 3 roky. Nejčastější příčinou ztráty zraku v České republice je cukrovka, přičemž počet nemocných se stále zvyšuje a podle neoficiálních údajů již cukrovkou trpí téměř 10% populace. Cukrovka dokáže zcela zničit oční pozadí, což vede k oslepnutí postiženého oka. Mnoho lidí postižených cukrovkou se domnívá, že k oslepnutí může dojít jen u těžké formy cukrovky, která je léčena inzulínem. To je bohužel fatální omyl, neboť ke ztrátě zraku může snadno dojít i u slabé cukrovky léčené tabletkami, anebo dokonce jen u pacientů na dietě. Postižení zraku cukrovkou je tak závažné, že vedlo k nařízení vlády o povinných očních prohlídkách každého pacienta s cukrovkou, a to minimálně 1x ročně. Zrak seniorů je nejvíce ohrožen 2 chorobami. První z nich je šedý zákal. Ten lze snadno řešit operací, která je díky pokroku v medicíně pro pacienta mnohem jednodušší a dokonce již ani nevyžaduje pobyt v nemocnici. Provádí se ambulantně a trvá asi 15 minut. Druhá choroba je mnohem závažnější a jen obtížně léčitelná. Jmenuje se věkem podmíněná degenerace makuly a je nejčastější příčinou ztráty zraku u seniorů. Čím dříve je tato choroba odhalena, tím větší je šance na záchranu vidění. Ve většině případů však platí, že ani úspěšná léčba nevede ke zlepšení zraku. Léčba dokáže pouze zpomalit anebo zastavit postup onemocnění a uchovat zrak v takovém stavu, jaký byl v okamžiku, kdy byla choroba odhalena. Skutečnou perlou mezi kulturními památkami krajiny Českého ráje je krásně zrekonstruovaná stará kovárna z roku 1835. Nachází se jen kousíček od mé ordinace v obci Frýdštejn a uvnitř najdeme zcela výjimečnou a skvělou restauraci, která rozhodně stojí za návštěvu. Dovolte mi, abych na tomto místě připil všem svým pacientům na zdraví a hlavně na to, aby jim jejich zrak co nejlépe sloužil od narození až do konce života.